pokus o vraždu, únos nebo obchodování s drogami. Nechvalně proslulý český podnikatel, uprchlík před zákonem a následně vězení Radovan Krejčíř, 50, si odpikává v jihoafrickém vězení 35-letý trest za mnoho zločinů. Na podmínky v base si přitom již několikrát stěžoval. Jak nyní navíc vyšlo najevo, Krejčíř znovu usiluje o návrat do vlasti. V Česku by se totiž mimo jiné mohl dočkat i zkrácení trestu. Česká televize získala dokument, v němž se Radovan Krejčíř písemně zavázal, že se nebude bránit svému případnému vydání úřadům České republiky. Stále však ještě nemá vyhráno. Definitivní rozhodnutí o jeho vydání do domoviny totiž má na starost jihoafrický ministr spravedlnosti. I když s jeho stanoviskem všechno stojí a padá, politik se stále nevyjádřil, přestože lhůta pro verdikt vypršela už v loňském roce. Ministerstvo zahraničí EAR na dotaz, kdy rozhodnutí padne, vůbec nereagovalo. Africkému státu by přitom mohlo vydání Krejčíře do Česka vytrhnout finančně náročný trn z paty. Krejčíř stál EAR už 300 milionů. Věznění usvědčeného kriminálníka z malé středoevropské země totiž stálo tamní státní finance už v přepočtu přes 300 milionů korun. Krejčíř má přitom hned dva důvody, proč stát o vydání, domů. Tím prvním je možné zkrácení trestu. Jeho výše bude stejná jako v EAR. Může však požádat o jeho podmínečné zkrácení. Mohl by také zvrátit rozhodnutí tuzemských soudů. Ty by jinak museli v případě jeho návratu do Česka počítat, že by projednávali některé jeho české zločiny znovu. Krejčíř byl přitom v Česku pravomocně odsouzen na 15 let za mřížemi. Falešný podpis mrtvého Grosse. Do vězení měl jít mimo jiné za plánování vraždy, pokus o tunelování miliard korun ze společnosti Čepro a za padělání peněz i směnek. Jedna ze směnek měla hodnotu 60 milionů korun a byl na ní falešný podpis někdejšího předsedy ČSSD a expremiéra Stanislava Grosse, 45, který zemřel po boji s amyotrofickou laterální sklerózou. Pokud pominou důvody, pro které byl obžalovaný stíhán jako uprchlý, a byl pravomocně odsouzený, tak má práv opožádat, aby bylo konáno hlavní líčení znovu. To znamená, že tento odsuzující rozsudek by byl zrušen a pravděpodobně by tato osoba byla vzata do vazby, řekla mluvčí městského soudu v Praze Markéta Puci. O Krejčířovi se v poslední době mluvilo také v souvislosti s požárem jeho bývalé černošické vily, ze které pláchl před 14 lety. Oheň způsobil škodu v hodnotě asi 20 milionů. Kdysi luxusní sídlo přitom působí dnes jako skvot a cílová destinace pro legálně nevítané hosty. Jestli byl dům, který se v aukci nepodařilo prodat za 50 milionů pojištěn, jasné není. Peníze z pojistky by ale podle České televize inkasovala Krejčířova žena Kateřina.